Neměl to Davidek nahrávat? No, on říkal, že přijde. Dobrý, jak já jsem zapnul, když tak nahrávání taky. Aby na to. A kdo se ptal na to, že chce nasadit nějakou internet na různý konfigurace? Já, to jsem říkal já. To jsi říkal ty. A jak bys to řešil teď? No, já jsem právě myslel, že spíš tady budou lidi různě nahazovat různý řešení. No, já mám ještě jako trošku podobný problém. No. Já jako zápasím s tím, že správce na produkčním serveru, protože má za nějaký firewallem, takže on si vnitřně zase nakonfiguruje adresu 172 a tak dále. Takže mě jako nete se na tom produční detekuje stejně, jako kdyby bylo na developmentu, že jo. A teď jako, jestli někdo má nějakou filtr, jak to udělat, no mě nezbývá nic jiného, než prostě v presenteru podle toho, jaká se mi vrací IP adresa, tak tam vnutit jako prostředí nebo tak, že jo. Nebo jako bootstrapu, to je jedno, ale že to prostě jako musím nějak to tam vnucovat, jo. Třeba bys to mohl jako řešit to třeba na rozdíl od nete, třeba v Zendu to řeší tak, že se to bere jako konfigurace Apache, jo? Že máš v Apache nastavenou proměnou environment a podstrčíš si u sebe... Máte to, čteš to znáte adresu. Třeba. Já vím, no. Já jsem předtím dělal asi rok. No, takže si u sebe podstrčíš ten development default je production prostě, že jo, a v pohodě. Jo, ale taky to není jako úplně správný řešení. To jo, ale dokážeš to prostě vyřešit, že jenom změníš VTA, co jsou nastavení proměny a podle toho to víš, jo. Jo, přesně. Ale tady jako s tím netem, ono se pak furt tváří, že jako development mode, přestože už je na produkčním, že jo, protože... Tak asi tohle výchozí hodnota... No je, když je v rozsahu, ano. Ještě se tak někdo nezná nějakou fintu. Ty tam máš 127.001? 172. 0 a ne 1, ale 100 myslím. Tak ono teďka už odetekuje tak, že musíš být fakt 127.001. No to stejně, tam se dostává taky. Já nemluvím o 127, já mluvím o 172. Jo, tak to už tě teďka detekuje jako že production. A ten problém je, no. Dřív to bylo tak, že to detekovalo všechny ty jako privátní adresy. To. A teďka to detekuje jenom 127.001, to znamená lokálnost. Aha. Jenom, nebo loopback se tomu říká, ne? Tak jenom ten tě detekuje jako development. Jasně. Všechno ostatní. Ale tam je problém v tom, že v podstatě jsou tam dvě věci, které jsou dohromady a které spolu nemají nic společného a je hrozně těžké je odlišit. A to je to, že je jedna věc, na kterém se to běží a podle toho se nastaví připojení databáze a tak dále. A druhá věc je, jestli to má běžet v tom vývojářském režimu, kdy ti tam naběhnou ty panílky a v profile databáze a tak dále. To jsou dvě úplně rozdílné věci. Jo? Já to, jestli chci vidět panílky, tak já chci vidět, jak to běží kdekoliv. To mě jedno. Já když se připoju, tak chci vidět to s těma debugovacíma panílkama. A zároveň to, jaký je nastavení databáze, tak nezáleží na tom, jestli vidím panílky nebo ne. To záleží na tom, na kterém stroji to běží. Jasně, no a jenže mě to, já to mám 2.0 nějakou jako tu prosincovou nebo tak, takže mě detekoval prostředí jako development, takže to ovlivnilo i databázi, že jo. Takže kvůli tomu jsem tam jako musel dělat nějakou fitičku na to, abych... Teďka je to docela striktně rozdělené. Jasně. Bohužel právě to rozdělení způsobuje hlavně pro lidi, kteří jsou zvyklí s tím fungovat, další dobu, a hlavně kvůli tomu, že se tam používají stejný slovo jako development. Development prostě je dobrý, tak já jsem si říkal, že bys to dělal tak, že pokud někdo nepoužívá sekce v konfigu, tak v pohodě, ten člověk ví, co používá. A pokud někdo používá sekce, tak má sekce development a production. A ty názvy jsou zavádějící. Ve skutečnosti development by se měla jmenovat lokál. Čímž se to dobře odlišilo, že slovo development už by nebylo na to vázáno. A sice production by se ideálně taky přijmenovala, ale nenašel jsem lepší slovo než production. Jak? Remote. No, to mi... My jsme tomu kdysi, když jsme dělali vzadu, tak jsme tomu říkali live. Taky přemýšlel jsem nad tím nějakým, ale prostě je to takovým mutám. Ale to bylo, když jsem ještě pracoval jako pornoprogramátor a tam byly live show a tak dále. Jo, jasně, tam tomu každý rozuměl, že to live. Říkali se tomu live chat.
Tohle prosím, vypazete zápisy. Pauzu se mi. Kdo vlastně tady nahrává? Já. Já nahrávám. Dobře, okay. Ty nahráváš tam tu novou placku? Jo, placku. Já teda... Se pak budeme se ty kvalize upravit, aby to bylo placatý. No. Když bude placatý, víme, na co to svedeme. To má mikrofon tam dole, že? Zespoň. To já nevím. Já jsem uživatel, já takový věci jako vůbec, jako víš co. Já ten název posluji taky, že je bez konfigurace Apache na webu JoServu, ale nemám to v ACSu, mám to čeho nastavení s konfigurací Apache na globální úrovni. To je v okamžiku, kdy se k té konfigurace Apache dostaneš, ale když seš někde třeba jako hosting, nebo jako máš správce, který ti spravuje všechny weby, které tam má, tak ti do Apache nepustí a pak je to ideální v tom mít to v tom ACSu. A to je stejný víceméně. Právě to závisí na tom, kam se dostaneš. No. Samozřejmě je to rychlejší. A potom ještě další pentulky položám, tak je detekce hostnému. Detekce hostnému postoje a podle toho se rozhodnu. No, ale to už musíš někde mít v bootstrapu nebo v tom base presenteru, když jako když ale tohle tam je. Už to tam vlastně implementoval jako brána, protože on si měl problém v centru, kde nebyl schopen rozeznat podle IP adres server, takže to rozeznával podle názvu toho stroje. Že tam lze použít buď to jako adresu nebo název stroje a měl by to dotykovat podle obojího. Znamená, že přímo v kodu se uvede, že pokud název stroje je tady tenhle ten stroj, a tam se to dělá pomocí toho, myslím, PHP, name, U, nějaký parametr, a tím pádem to funguje i v clean modu. Jo, že vlastně tam nevíme IP adresy, ale pro název stroje se teda rozeznává. Ale už to musíš mít někde napsaný, jako v té své aplikaci, ne? Musí to být natvrdo napsáno v tom bootstrapu. No, a to je problém, jako ti, jako třeba u nás to máte, jako mění jména stroje úplně běžně, že jo? Nebo jako může mít nějakým konfigurátem, no, který ten bootstrap načne. Ale třeba jako je to první věc, která se si říkal, ty jako oddělit, protože configuration management je hlavně o tom, že právě tu konfiguraci per stroj jakoby přesuneš mimo tu aplikaci. A právě ten debug mod, jak jsi říkal, tak třeba my na Jobsech máme tak, že máme normálně dát otazník debug 1 naprostřed kdekoliv a zapnou se ti ty panýlky. Ano. Jo? Tak fungovalo centrum asi 10 let. Takhle my fungujeme do teďka. Debug to má asi 1, no. A ne, my máme tak 1, 3, 5, 7, 13. Jako jsou to vždycky ty, víš. Ono to je jedno, ono to strašně. Ale za jedno čísla ještě vypadla 11, teda no. Jo, tak 11, no to nevím, jestli tam 11, nevím, 13 tam jede teď přidávat. A jsou to samozřejmě prvočísla. Ale jako na tom není nic tajného, protože tam stejně nedostaneš z veřejné adresy. Jo, musíš mít vnitřní adresu. No to nebylo by dobrý třeba to, jestli, protože jsou teda dvě věci. Jedno je nastavení toho serveru, což je dobrý prostě detekovat podle IP adresy toho serveru, podle hostnému a tak dále. A podle mě tohleto, jestli se ti zobrazí debug bar nebo ne, by bylo dobrý detekovat naopak třeba podle IP adresy toho klienta. No jasně. Prostě přijdu tam z lokál hostu, zobraz mi to, nebo z nějaký mojí IP adresy vývojářský, no, přijdu na ostrý server, ukaž mi. Jo, ale někdy potřebuješ, i když tam jdeš jakoby klient to vyzkoušet a poddebugovat, že jo, takže to spíš je, jako ty panýlky, ty si někde zapneš konfigu, že jo. Jo, teda v bootstrapu si jako na chvíli někde zapneš nebo ne, ale jako to, jestli ti to detekuje ten produkční mod nebo development mod, třeba kvůli tomu, to že máš sekce v konfigu, tak to je... Když to zapneš konfigu, tak to uvidíš. Jasně, to že můžeš řešit odděleně právě. Když já dám set development mod, nebo set production mod, se to jmenuje, bohužel, jako kvůli kompatibilitě, se to jmenuje set production mode, takže se to nastavuje jakoby negativně. A když tam dám IP adresu, tak v případě, že mám tu IP adresu, tak se mě zapnou panelky. Ale nic to nemění na to, která se načte sice v konfigu. Což je velmi matoucí, protože je to sice takový správné řešení, ale je to matoucí pro člověka, který to používá, protože on si myslí, že když dám set production mode false, tak se mě nenačte production mode. No, jo, proto je potřeba odlišit to názvy, jo, to problém vidím v tom názvu slovu. Takže, a teďka jako je to docela těžký zásah to udělat, takže... No a jako, tak jestli zavec ještě jeden mod, jako debug mod, a
tohle řešit jako debug mod? No, takhle, mně se to slovo debug mod líbí z jednoho důvodu, že ten mod, že debug je jakoby podmnožina toho, co s ním člověk dělá. To, že jsou nějaký panelky a tak dále, je do jisté míry nějaký profilování a tak dále. Jakoby debug mod není úplně přesný. Development mod taky není úplně přesný. Takže to, že to je neprodukční mod, je jakoby nejpřesnější, ale je to zase definice opakem. Ono to má smysl toho debugu, protože debugger je věc, která jakoby principálně funguje pro debuggerský mod, tak je tam dobrý, že tam je proměna production mod true false, tam to dává smysl. Prostě mám debugger, který si nastaví do produkčního režimu. Tam mi to dává smysl. Ale u to znamená, že se nebude nic zobrazovat. Přesně tak. Ale u aplikace chci nastavit development režim. Jo. Takže tam jako by nastala říct, ale chci production mod, ne. Tam prostě tam myslím víc bylo set development mod nebo něco takového. Že by mi to dávalo víc, ale zase jako není to debug. To není development. Co to je, když... Co to chápat jako verbosity? Že by tam mohlo být i úroveň toho, jak to má být ukecaný, že by to mohlo i tam posílat nějaký hlavičky. Ale to mi připadne jakoby vlastnost toho režimu. Jo? Že máme nastavit nějaký režim a nastavit mu jeho ukecanost. No a ta ukecanost mohla by mohla být produkční? No, ale jako to už ani je to dokonalý názor. My to teda řešíme jinak. My máme všude nastavený produkční mod v repozitáři, protože prostě nechceme jít překvapený, když nám admin tam nahodí produkci a on se to najednou chová na 127 a vypisuje to všude ten. A používáme dva konfigurační soubory. Česere je zadavé konfigurační soubory, takže my máme normálně Gitu, protože máme teda verzování Gitem, tak máme prostě nějaký config Neo. Tam jsou nastavené výchozí věci, které jsou společné prostě pro všechny. A pak máme prostě neverzovaný config lokal Neon, který je pouze na těch serverech a tím právě detekujeme to, do jaký databáze se to má připojit. To je dobrý pro vývojáře, každý si tam nastaví, jak mu to funguje, nastavuje se tam spoustu věcí a podobně. A ty panílky a tak podobně, tak to jsme vyřešili prostě tak, že podobně teda jako to máme v centru, teda že my prostě máme nějakou určitou cookie, která je se do srbu odchytává, vstupuje se to přepíná do developmentu a já vidím prostě kdykoliv panílky, máme se tam rozhodnout. Ten nápad s tou cookie nebo s tou přepínatelností, ten se mi líbí z jiného důvodu. Když je to vázaný na moji IP adresu, tak já vlastně vždycky, když už to pošlu na nějaký server, ke kterému třeba nemám takové přístřelství, tak vždycky už jsem v tomhle režimu. A kdyby tam byla chyba, tak já uvidím, jestli jim ještě zákazník. On mi bude tvrdit, že to nefunguje, mě to funguje. Přesně, a tady s tou cookie prostě si pustím jiný probí, pustím anonymní režim a vidím přesně, co vidí oni. Teď mi napadlo jen tak jako brainstorming. Nebylo by dobrý do toho panelu dát nějaký přepínání zobraz mi tečka v debug baru tlačítko, hele, zobraz mi tečka jakoby verzi tak, jak bych ji viděl, kdybych neměl zapnutý ten debug. Ale pak se to špatně přepíná zpátky. No. Tak třeba na jeden následující, jako, a to je spíš tak jako nápad teď momentálně. Ale, když už jinak já jsem rád, že říkám to s tím lokálním konfigem, protože to zase ukazuje, že ten název lokální tak dobrý. Jo, že lokál může být myšleno vždycky tam, kde to běží. No. Na lokál může být cokoliv, že? No, lokál může být lokální. To nás posloví je blbý. Víte, kde jsou dva největší problémy? Jasně, já asi ne. No, říká si, že dva největší problémy v informatice jsou najít správné pojmenování identifikátorů a validaci cache. Tak invalidaci cache na to jsme vyřešili. To už jsme vyřešili. Tak to jenom o tom pojmenování. Jako fakt je ten, že ten problém je z velké části, že z poloviny je to pojmenování a z poloviny je to tak, že to nefunguje úplně, já nevím, třeba právě ty hodiny by byly lepší. Hodiny jsou lepší už z toho důvodu, že já třeba vidím prostě na IP adrese, která patří nějakému člověku, který mě nějaký internet, prostě nějaký... Jasně, nevíš, nemáš kontrolu. Já taky ne, každý ráno dostanu novou, že jo? Ano, přesně tak. Sousedovi tam naběhnou teďka jako to a budu mě psát, hej, neoptimalizovat z databázy, máš tam dnešního vybrat z
Právě, no, protože máme ten, já nemám žádnou kontrolu nad tím, jakou IP adresu dostanu, na jaký to poběží, ani hostnej mu nic, jo, prostě já jenom vím, že ta sajta běží na www, ale jaký je to hostnej, na jakým je to stroj, jakou má IP adresu, o tom já vůbec nic nevím, k tomu mě systémáci nepustí. Jak jsem s tím začal já, protože jako některý si udělají jako firewall a ten server mají zahrávají. No, a ty ani netuší. Takže tobě se navenek hlásí jiná IP adresa, než která se ti hlásí po spuštění v tom nete, že? No. Vidím, ale docela problém je, dobře, dejme tomu, že to byla zhrna tu kýlu. Jak to bude dělat stát? Já se přiznám, já tohle řeším strašně stupidně. Jako. Já prostě vyvím na lokální verzi svého serveru, který má 127.01, a pak když to přijde, a pak když to chodí, tak se to dává na mostrej, takže tam vždycky prostě ta adresa 127, tu tam vždycky máme. Jo. Takže to je pohodě, proto jsem se tomu snažil vyhnout, že jo? To prostě, když jsme dostali tu buky. Bezpečným způsobem. No, takže jako všechno mít nastavený, já mám všechno jakoby nastavený na tu adresu 127.01, kde jako já vyvím teda pro server, kde jako je spousta domén, který prostě to všechno běží na jedné IP adrese tím pádem jako je vnitř, takže tam si to už jako ohlídám. Ale to, co jsi říkal, ty to neuděláš, když nemáš pod kontrolou tu síťovou infrastrukturu. To znamená, my máme vlastní VPNku a vlastní to pod vlastní kontrolou. Máme tam nějaký síťový prvky, my přesně víme, co je interní. S Kukinou můžeš mít problém v okamžiku, kdy jako tam máš na tom virtuálním serveru spoustu spolupracujících serverů, který mají jenom doménu, že jo? Jak přenášet jako Kukinu z domény na doménu? No, to je jako v pohodě, tam si nastavíš pro každou doménu, jako kde potřebuješ debugovat, jako o to nejde, ale jde o to, že musíš mít pod kontrolou, my tam máme prostě natvrdo, že rozsah vnitřních adres, víme, jaký je to prostě já, my máš přidělený, že jo, a to máš pod kontrolou, kdyby to byl veřejný web, tak bych tam tu kukinu nedal, protože by nám to spaze hacknul, jo, to prostě jako nejde, jo, to je to riziko obrovský. To je kombinace s tím současným způsobem to nastavování, s IP adresu nebo to. Já nechci rušit jenom posledních pár minut zbývá. To nastavení v kuchyně by mohlo být přistupení na doménu jméno debug třeba. Prostě to nehacknout, jako to je prostě lehce hacknutelné všechno tohle. No jasně, ale... Já vím, no. Kombinace se nemocí, by to bylo šlo, no. Nebo takhle, no, kombinace, to je pravda. Znamená v podstatě, jakoby, tady ten, co podle IP adresy by zůstává, jenom by se navíc rozšířila o detekci přes cookie. A chtělo by to vymyslet nový názvy pro ty production, development a tak dále. Tak. No, takže to už jenom vymyslet ty názvy. Já si s tím hlavou asi měsíc a půl To se nedělá. A zkoušel jsem googlit různý, jak tomu říkají, kdekoliv jinde a tak, ale většinou vždycky je to development production. No, development testing production, půjde se na Rails, tam to jako neřeší. Tak to teda ustoupit v tom, že to bude jakoby debugging mode nebo něco takového. No mně se líbí ta webhost. Co tady říkal Bepa, prostě tam je webhost 1. Ale už to nebudou lidi rozumět. Každý nástroj na to má. Já vím, tak je to. Ne všichni jsou... No, přesně, nevím. Uvědám se mě jako mlučka VNC. Vírus někdo zdařil, nevím. No, ne. Když nastavím to repozitu, tak je to trošku jako by ještě... Mody debugu spíš. Když si schoval, dávám prostor, vítám místě, prostě, že víc mám nějakou ovlivnit, co se všechno bude debugovat, přidat nějaký další hlavičky do requestu, prostě otevírat to další. Tohle už je spíš konfigurace toho debugovacího nástroje, než nějaké jako nastavení. No, protože s tím vypnout, že? No a co to nazvat, když už se to jmenuje ta třída diagnostik z debugera, tak to nazvat diagnostik. No. Diagnostický režim. Nemocný režim. No, ale tak to bylo asi špatné, to by asi se to použít. Potom je otázka, jak teda řešit tu kino.
aby to mělo nějak umožnit, aby mělo nějak něco nabídnout, nějakou možnost, jako že tu kukinu teď chci aktivovat pro ten, to znamená, já tam přijdu, a myslím, že to vrazí třeba jenom úplně jako samotný, a když na něj kliknu a vlastně mu kukinu, kterou mám teda v tom koru, a zase jako ignorovat toho bootstrapu, že jo, aby prostě došlo propojení té kukiny. Takže samozřejmě to jde, ale všechno je to takový poměrně složité. My to máme jako prostě, připíšiš otazníček, prostě debug kukinu si vygeneruješ. No, ale to bude na každém netele, to můžeš si skonfigurovat tu. No, mohl být. No, jako. Jasně, ale já potřebuji tu kukinu tam dát ručně, já si potřebuji prokázat. Já potřebuji se prokázat, že... A to by bylo bezpečnější, to je pravda, no. Že si ji tam založíš v browseru normálně. Tak to by bylo v pohodě, no. No já do toho problému je, jak poznat, že ten člověk, který mi teďka leze na ten web, je ten člověk, který tam pušnul ty zdrojáky. To znamená, třeba by se objevil někde něco zadej, no, vygeneroval by se nějaký unikátní klíč, který by se uložil do tempu, no, a řekl by se, přepoj se, nebo prostě stáhni se, pojď se na server do tempu a skopíruj mi obsah tohle souboru, no, a já ti ho vygeneruju kuky. Ale to už je takový... Já bych to takže prostě přímo v tom musíte působné heslo. A to si nikdo nebude měnit a bude tam to, co je vypozitáře. No ne, tak tam by nebylo žádné. No, prostě. Tím pádem by ta aktivace nebyla. Tím pádem by to dobře jenom přes IP adresu. A v okamžiku, kdy tam dá heslo, tak bude mít možnost, tak místo, aby se mu zobrazoval ten... V případě, že bude poslat IP adresa, tak místo toho, aby se mu zobrazoval plnohodnotně, tak se mu dá jenom možnost nastavit kukinu, nastavit heslo. Když on to dá heslo, tak se jako kukina nastaví MD5 třeba toho hesla, což zrovna je taková věc, která se JavaScriptu řeší nevrně, ale dejme tomu. A tím pádem by se jakoby spojili. To znamená, že v případě, že dojde k tomu, že najednou někdo má IP adresu, pod kterou se zobrazuje debug, tak jediné, co se stane, takže se tam objeví zadávací políčko na heslo. Nic víc. To bylo možná lepší basic autentizace, ne? Prosím? To by tam bylo lepší basic autentizace. To by zastavilo to normálně, to by vadilo to normálně. Když mám když tam otázní diagnostik a obrazuji. Jo, takhle. Jo. Tak to by teoreticky možná šlo taky. To znamená, že vlezu na ten web, to pro mě vyskočí okýnko, hele, tohle to je, zhoduje se ti IP adrese to pod heslem. Na druhou stranu to drsnu, když někdo hodně dostane IP adresu. Já bych to vždycky máš potom otazník. No, otazník debug. Mně se třeba nelíbí to, že je to závisí na té jako adrese, nebo že se něco tam cpe, protože pak si budu chtít udělat stránku otazník debug, a, nebo jako je to takový... Mně by se líbilo, že by každá stránka automaticky, jako, že bych tam nemusel nic zadávat, že prostě tam přijdu na jakýkoliv stránku toho webu, ono to detekuje tomu IP adresu, nabídne mi to, teda někde debug bar jenom se vedení. To musí být jako odporuce, jako poruční prostředí nemůže nic jako rozhodovat samou osobě. To musí být na úsledně něčím. Může to být. To znamená, že já dám do URL otazník debug něco, v případě, že se sedí IP adresa a v URL je parametr debug, tak nabídnu přes HTTP autentizaci možnost zadat. Nastavení kukyny. To by asi šlo. A jak ji nastavíš, tak už tam nemusí být parametr, nic a prostě jedeš. Jo, to panuje potom nějaký odhlášení, nic potom to zní nebude zrušit kuky. No, zrušit kuky. Ale to si myslím, že už je nějaká věc, co asi každý dokáže prohlížet čím to. Ale jako kudně, ale já se napíšu. Jsi to řekl, to můžu poslat. Asi konec, už jsme... Počkej, skončili. Tohle umí kreslit? Umí, no. Umí. Jo, jasně. Tady. Super. Jinak bych to nekupil. Takže, za prvé, teda jiné názvy, a teoreticky teda ten název Diagnostics. Diagnostic. Ten by se dal použít, ten jsem se nedávno naučil psát. A teďka ta kombinace by byla tak, že do bootstrapu, nebo prostě, jestli přímo do ní, nebo do konfiguráku, to je jedno, by se dalo heslo
při otazník debug parametrů diagnostik byla autem. Nebo diagnostik, no. C, no jasně. Bude hezčí. Diag. A autentizace, asi to je ta basic, a nastavení cookie. Já jsem tady na celý pověstek dneska. A měli bychom počet. My jsme to vyřešili. Všechno. A kdo by ještě mohl pomoct prostorem, tak budeme hodně rádi.